Jaké uznáváte v životě hodnoty? Tak těch hodnot, co já uznávám, co respektuji, je mnoho. Ale v podstatě, abych to shrnul, jsou to normální lidské hodnoty, které uznává většina z nás. A která, bych řekl, umožní normální rozumný život. Kradete? Nekradu. Lžete? Nelžu. Tunelujete? Netuneluji. Víte, někteří lidé si to u nás myslí. Pane redaktore, po zhruba 20 000 článcích, které mě popsali velice negativním způsobem, je těžké si představit, že alespoň to by neovlivnilo některé lidi. Nespronevěřili jste svoje hodnoty při podnikání v České republice? Ne. V žádném případě. Vy jste rozjel Kopmanovou privatizaci v České republice svojí masivní kampaní. Některým lidem jste vyplatil 10x, někteří ještě ho od vás neobdrželi. Kde ho mohou očekávat? Kdy mohou očekávat to, že vlastně vaše sliby se promění ve skutečnost? Tak já si myslím, že velká většina těch akcionářů, kteří si požádali o ten 10x, ho dostala. A co se týče likvidace, tak ta proběhne 31.12.1999. A tudíž po tomto datu zbytek akcionářů bude vyplacen.